Je to moje osmá sezóna v extralize, určitě velice specifická, jelikož se po pěti letech strávných na tempu vracím na tohle hřiště, kde jsem s extraligou začínal, s klukama z Radotína. Zároveň se tady potkám s klukama z Kotlářky, s kterými jsem softball úplně začínal, takže na to se určitě těším. Na mistrovství Evropy věřím, že s celým nároďákem jsme připraveni solidně, přestože nás zasáhla v přípravě určitě pandemie, ale všichni jsme makali individuálně, jak fyzicky, tak i softballově, a věřím, že určitě nesklameme fanoušky a urobíme další titul. Po mistrovství Evropy se určitě chystám opět na angažmá do Ameriky, kam se těším. Doufám, že mě to celý nějak vyjde a že mě tam vůbec pustěj, kde určitě odehrajeme x turnajů, který je zakončený slavným turnajem ISC.